Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 10, strana 10, cvičení 1, přečteme si zadání, spočítej a napiš. Co pak budeme počítat? Dlouhé příklady na sčítání. Hmm, Matýsku, sež hodný, že nám radíš, abychom použili autobusy nebo nějaké jiné znázornění, ale už jsme vypočítali tolik příkladů, že bychom to měli zvládnout v hlavě. Tak jdeme na to. 3 plus 6 rovná se, ano, správně 9. Přece jenom si ten mezivýsledek napíši. 9 plus 1 rovná se 10, říkáte to správně. Říkejte to se mnou, já chvilku počkám. Příklad vypočítaný, jedeme dál. 2 plus 3 rovná se 5, plus 4 rovná se 9. A úplně nejlepší by bylo, kdybychom počítali bez těch mezivýsledků a ty dílčí výsledky si nechávali v hlavě. To je úplně nejvíc matematický. 2 plus 5 rovná se 7 plus 3 rovná se 10. Říkáte to správně. Tak ještě něco spočítáme spolu. 1 plus 3 rovná se 4 plus 5 rovná se 9. Jde nám to, tak ještě něco. 7 plus 1 rovná se 8 plus 1 rovná se 9. Tak, takhle by nám to šlo úplně nejlépe. Tak, další už zvládnete sami. Jestli někdo potřebuje ještě znázornění kolečky nebo chcete hopsat na číselné ose, klidně můžete. Třeba se vám to podaří se dostat k pamětnému počítání někdy později. Nevadí.